Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Jaya Shri Chaitanya Jaya Nityananda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaur Bhaktavrinda. Jaya Dvaita Chandra Jaya Gaur Bhaktavrinda. Reading from Sri Chaitanya Charitamrita, Adi Lila chapter 7. Adi Lila chapter 7, sloka number 9 and 10. Say Krishna, Avatirna, Sri Krishna Chaitanya, Say, Parikaragana, Sange, Sava, Dhanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Ladies. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Krishna Avatirna Shri Krishna Chaitanya. Say Parikaragana Sangha Sabadhanya. Say Parikaragana Sange Sabadhanya. Say Krishna. Say Krishna. That very Lord Krishna. That very Lord Krishna. Tentýž Pán Kršna. Avatirna. Sestoupil. Sri Krishna Chaitanya. V podobě Pána Chaitanya Mahaprabhu. Say. Ti. Parikaragana. Společníci. Sange. S ním. Sava. Všichni. Dhanya. Slavní. Překlad. Ten samý Pán Kršna se zjevil jako Šrý Chaitanya Mahaprabhu spolu se všemi svými věčnými společníky, kteří jsou stejně slavní jako on. Text 10. Ekala Ishvare Tattva Chaitanya Ishvara Bhaktaibhava Manyatanra Shuddha Kalevara. Ekale. Pouze jediná osoba. Ishvara Tattva. Nejvyšší vládce. Chaitanya. Nejvyšší životní síla. Ishvara. Vládce. Bhaktabhavamaya. V extázi oddaného. Tanra. Jeho. Shuddha. Transcendentální. Kalevara. Tělo. Překlad a význam od Šri Prabhupády. Nejvyšší vládce, jediná osobnost božství, Šrý Chaitanya Mahaprabhu, se stal extatickým způsobem oddaným, ale jeho tělo je přesto transcendentální a nedotčené hmotou. Význam. Existují různé tatvy neboli pravdy, jako Isha tatva, Jiva tatva a Shakti tatva. Isha tatva je nejvyšší osobnost božství Višnu, který je svrchovanou životní silou. V Katha Upanishadě je řečeno Nityo nityanam četanánam. Nejvyšší osobnost božství je nejvyšší mezi věčnými a nejvyšší životní síla.
Živé bytosti jsou také věčné a také jsou životní silou, ale co do velikosti jsou nepatrné. Kdežto nejvyšší pán je nejvyšší životní síla a nejvyšší věčný. Tento nejvyšší věčný nikdy nepřijímá tělo složené z dočasné hmotné energie, kdežto živé bytosti jako nedílné části nejvyššího věčného tento sklon mají. Podle védských manter je tedy nejvyšší pán svrchovaným vládcem nesčetně mnoha živých bytostí. Máváčtí filozofové se však nepatrnou živou bytost snaží stotožňovat s nejvyšší živou bytostí. Protože mezi nimi neuznávají žádný rozdíl, nazývá se jejich filozofie Advaita Váda, neboli monismus. Rozdíly tu však ve skutečnosti jsou. Tento verš je zvláště určen k tomu, aby majaváckým filozofům vštípil pochopení, že nejvyšší osobnost božství je svrchovaný vládce. Tímto svrchovaným vládcem osobností božství je samotný Šrí Krishna, ale v rámci transcendentální zábavy přijal podobu oddaného pána Šrí Chaitanya Mahaprabhu. V Bhagavad Gita je řečeno, že když nejvyšší osobnost božství Šrí Krishna přijde na tuto planetu a vypadá přesně jako lidská bytost, někteří darebáci jej považují za jednoho z obyčejných lidí. Ten, kdo takto chybně uvažuje, je popsán jako můdha, neboli hlupák. Neměli bychom tedy Chaitanya Mahaprabhu hloupě považovat za obyčejnou lidskou bytost. I když přijal extázi oddaného, zůstává i nadále nejvyšší osobností božství. Od dob Chaitanya Mahaprabhu už zde bylo mnoho napodobenin Kršnových inkarnací, které nemohly pochopit, že Chaitanya Mahaprabhu je samotný Kršna a ne obyčejná lidská bytost. Méně inteligentní lidé si vytvářejí své vlastní bohy, tak, že za boha vydávají nějakého člověka. To je jejich chyba. Slovo Tandra Šudha Kalevara v tomto verši nás proto upozorňuje na to, že tělo Chaitanya Mahaprabhu není hmotné, ale čistě duchovní. Chaitanya Mahaprabhu bychom tedy neměli považovat za obyčejného oddaného, přestože podobu oddaného přijal. Zároveň však musíme s jistotou vědět, že i když je Šrí Chaitanya Mahaprabhu nejvyšší osobnost božství, přijal extázi oddaného, a proto bychom neměli mylně chápat jeho zábavy a stavět ho do stejné role jako Šrí Kršnu. Právě z toho důvodu si Šrí Kršna Chaitanya Mahaprabhu zakrýval uši vždy, když byl osloven jako Višnu nebo Kršna, protože nechtěl být oslovován jako nejvyšší osobnost božství. Existuje skupina oddaných zvaných Gauranga Nágarí, kteří hrají divadelní hry o Kršnových zábavách a používají k tomu vigrahu neboli podobu Šrí Chaitanya Mahaprabhu. To je chyba, která se odborně nazývá rása bhása. Když se Chaitanya Mahaprabhu chce bavit jako oddaný, neměli bychom ho rušit tím, že ho budeme oslovovat jako nejvyšší osobnost božství. Ekale Ishvara Tattva Chaitanya, excuse me, Sri Krishna Avatirna Sri Krishna Chaitanya Sri Parikara Gane Sangi Sabadhanya. Ten samý pán Kršna se zjevil jako Šrí Chaitanya Mahaprabhu spolu se všemi svými věčnými společníky, kteří jsou stejně slavní jako on. Ekale Ishvara Tattva Chaitanya Ishvara Bhaktivaibhava Swami CC. Nejvyšší vládce, jediná osobnost božství, Šrí Chaitanya Mahaprabhu, se stal extatickým způsobem oddaným, ale jeho tělo je přesto transcendentální a nedotčené hmotou. So Lord Shri Krishna says in the Bhagavad Gita that apart from the material energy composed of 8 elements, there is a higher energy. Pán Kršna říká v Bhagavad Gita, že vedle energie, která se skládá z 11 elementů, je ještě vyšší energie. 8, sorry. So this higher energy is the living entity. Takže tou vyšší energie je živá bytost. Materialists think that everything is just chemistry. Materialisté si myslí, že všechno je jenom chemikálie. The neurons connected with synapses. Neurony spojené ze synapsy. Yeah. And the cells growing and dying. A buňky, které rostou a odumírají. Purely on a chemical basis.
čistě na chemické bázi. Yeah? All these things are going on chemically. Všechny tyto věci se dějí chemicky. We're living in a chemical world and we are chemicals. Žijeme v chemickém světě a jsme chemikálie. We are accident of biological chemistry. Jsme náhodou biologické chemie. This is what we are being taught To je to, co nás učí. from very childhood. Už od dětství. Yeah. World is, or civilization is a materialistic civilization. A nebo, že civilizace je materialistická. We're living in a materialistic civilization. Žijeme v materialistické civilizaci. And everyone is convinced nowadays that, there's nothing else but matter. A každý je dnes přesvědčen o tom, že není nic než hmota. But Lord Shri Krishna, that is the teaching of Krishna in the Bhagavad Gita, clearly says that there's a higher energy than the matter. Učení Pána Kršny v Bhagavad Gita ale jasně říká, že existuje více než hmota. Jenom. Apariyam itastanyam prakritim vidime param jiva bhuta mahabhaho yayedam dharyate jagat. There's the living entity jiva bhuta. Existuje živá bytost, jiva bhuta. I always like the Czech word jiva bytost. Líbí se mi slova živá bytost. Because it so much resembles jiva bhuta. Že je to podobné tomu jiva bhuta. You know, because actually our language, the Czech language, comes from Sanskrit. Protože čeština pochází ze sanskritu. So just see, now we have a language which comes from an ancient language that's called Sanskrit. Máme tady jazyk, který pochází z dávného jazyka sanskritu. And not only ours. A nejenom náš. All the Indo-European languages are originally from the Sanskrit language. Všechny indoevropské jazyky pochází původně ze sanskritu. Like for example, the Sanskrit word yoga. Jako sanskritské slovo yoga. Connecting. Spojení. The supreme spirit and the small infinitesimal spirit. Spojení nejvyšší duše a nepatrné duše. And you see this word in all our languages. A tady ty slova vidíme ve všech našich For jazycích. example, in German, when you connect two bulls or bulls, you say das Joch or der Joch. Joch. Das or der? Das Joch. Das Joch. Takže v němčině, když spojíme dva býky k sobě, tak se řekne das Joch. Joch, yoga. Yoga, joch. And in English, you say the yoke. A v angličtině je to yoke. In French, you say le joug. A ve franštině le joug. And in Czech? A v češtině jiho. So these are all different words which are originating from the ancient Sanskrit language in which the Bhagavad Gita was written. Takže to jsou všechno jazyky, které pocházejí z původního sanskritu, ve kterém byla zapsána Bhagavad Gita. Actually, linguists in the 19th century, materialists of course, they actually found the root of all these languages in the Sanskrit or Indo-European stock. Materialističtí lingvisté v 19. století opravdu zjistili, že všechny tyto jazyky mají svůj původ v sanskritu. So the Vedic culture is not only about philosophy. Védská kultura tedy není jenom o filozofii. It's about practical things also. Ale je to také o praktických věcech. Now, for example, we're living in the digital world. Teď žijeme v digitálním světě. And what is digital world? A co je digitální svět? It's zero and one. Je to nuly a jedničky. And where does zero come from? A odkud pochází? From India. Z Indie. Without India, without Sanskrit, without the Vedic culture, we wouldn't have the zero. Bez védské kultury sanskritu bychom měli nulu. We wouldn't have. Neměli bychom nulu. And without zero, a bez nuly we wouldn't have digital culture. Bychom neměli digitální kulturu. Mathematics, the science of geometry, astronomy. Matematika, geometrie, astronomie. Yeah, all these come from the Vedic culture. To vše pochází z védské kultury. And Lord Shri Krishna, the Supreme Personality of Godhead, he is the Veda, the knower of the Veda. A Pán Shri Krishna, nejvyšší osobnost božství, je znalcem Védy. So when he says in the Bhagavad Gita that there is a higher energy,
A když on říká v Bhagavad Gita, že existuje vyšší energie, that's very important information for us. to je pro nás velice důležitá informace. Actually more important than the zero for our digital world. Důležitější než ta nula pro digitální svět. So this is information which we have about the incarnation of Lord Chaitanya Mahaprabhu. To je informace, kterou máme tedy o inkarnaci Pána Chaitanya Mahaprabhu. It's quite important for us. Je pro nás velice důležitá. It is stated that the personality of Godhead, the supreme personality of Godhead is the supreme eternal and of the supreme living force and the supreme living force. Excuse me. Je tady řečeno, že nejvyšší osobnost božství je nejvyšší mezi věčnými a nejvyšší životní síla. The living entities are also eternal. Živé bytosti jsou také věčné. And are also living forces. A také jsou životní silou. But they are very minute in quantity. Ale co do velikosti jsou nepatrné. Whereas the Supreme Lord Kdežto nejvyšší Pán is the supreme living force. je nejvyšší životní síla And the supreme eternal. a nejvyšší věčný. Yeah? So this is living force. Tak to je živá síla, životní síla. I think at the Ratha Yatra when we had, I had the last words about the Ratha. Když jsme měli Ratha Yatru, I was the last one to speak. tak jsem byl ten poslední, kdo tam mluvil. And in that day and the days before, I was thinking about Prabhupada's extremely logical conclusion about life. And I stated it that, we are so advanced in chemistry today. Takže jsem přemýšlel ty dny předtím o Prabhupádově definici života. A tak jsem říkal, jsme dneska tak pokročili v chemii. Prabhupada said, you take some yellow substance. Prabhupada řekl, vem trochu žluté substance. You say some white substance, which is called albumin. We can create artificial in laboratories. Vem nějakou bílou substanci, která se jmenuje albumin, kterou umíme vyrobit v laboratořích. Then you have some small membrane. Potom mal nějakou tenkou membránu. And then you make a shell out of special plastic. A potom ze zvláštního plastiku vyrobte skořápku. Yeah, everything very chemically pure and exactly like an egg. Všechno chemicky velice čisté, přesně jako vejce. And you put this chemically created egg in an incubator. A dejte to chemicky vyrobené vejce do inkubátoru. And wait until life comes. A čekejte, dokud se neprobudí k životu. And then you take an egg from a hen. A potom vemte vejce od slepice. And see how a small chick will very soon get born from that egg. A potom pozorujte, jak malé kuře se brzo vyklube z toho vajíčka. So Prabhupada said, give the Nobel Prize to the hen. Říkal Prabhupada, dejte Nobelovu cenu slepici. And not to the scientist. A ne vědcům. Until and unless the scientists create life from the egg, they are not entitled to their Nobel Prize, but the hen is, because she did it. A dokud vědci nevytvoří, nepřivedou k životu vejce, tak si nezaslouží Nobelovu cenu, ale slepice si ji zaslouží. Actually, Hamsadutta once did this in 1977, when Prabhupada was leaving the body. Hamsadutta, co? Tele challenge, he gave it to some scientists. I remember. Hamsadutta tady tu výzvu předložil nějakým vědcům v roce 77, než Prabhupada odešel. So we should put this challenge to all the academics. Takže tady tu výzvu bychom měli předložit všem akademikům. Unless and until you create life from an egg, you won't get Nobel Prize. Dokud nevytvoříte život nebo nepřivedete vejce k životu, nedostanete Nobelovu cenu. We will create in the future, they say. My to dokážeme v budoucnosti, říkají. And Prabhupada said, post-dated check. A Prabhupada říkal, jenom to je šek s budoucím datumem. Yeah. So what's the use? Tak jaký to má význam? So we're happy that we have received again the Vedic culture, including the zero. Takže jsme rádi, že jsme dostali védskou kulturu, včetně nuly. Yeah. And the most important information, the most important knowledge from the Vedic culture is the spiritual knowledge, the knowledge of the spirit. To nejdůležitější poznání z védské kultury je duchovní poznání, poznání o duši. Otherwise, the materialistic science, chemistry, physics, quantum mechanics,
you name it. It's very important, but nothing to compare with the science of the spirit. Veškerá ta materialistická věda, chemie, fyziky, kvantové fyziky a tak dále, cokoliv si vzpomeneme, tak není tak důležité jako tady to duchovní poznání. So thank you very much. Hare Děkuji Krishna. vám. Hare Krishna. Maharaj. Didn't take too long. Yeah, so as we know from the biography of Srila Bhaktivinoda Thakur, Jak víme z biografie Šrily Bhaktivinoda Thakura, that during his time, hardly anybody knew about Sri Chaitanya Mahaprabhu. Za jeho života skoro nikdo neznal Šri Chaitanya Mahaprabhu. And those who knew something about Chaitanya Mahaprabhu, they had so many misconceptions about him. A ti, kdo pána Chaitanya Mahaprabhu znali, měli mnoho mylných pojetí o něm. He identified about 13 upper sampradayas. Bhaktivinoda Thakur popsal asi 13 apasampradai. Upper means deviation, they deviated. Apa znamená odchylka, odchýlených sampradaj. They split away from the Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. Odtrhli se od Brahma Madhva Gaudiya Sampradaya. You can just quickly mention those. Můžeme se o nich rychle zmínit. The Aula, Baula, Kata, Bhaja, Neda, Daravesha, Sani, Sahajiya, Sakibeki, Smarta, Jatagosani, Attivadi, Chudadhari, and Gauranga Nagari. Srila Prabhupada mentions in the purport the Gauranga Nagari. Takže to jsou názvy těch apasampradai a tady v tom dnešním významu se Šrila Prabhupada zmiňuje o Gauranga Nagari. Yeah. Nagara in Sanskrit, Nagara means like enjoyer. Nagara znamená ten, kdo si užívá. So these Gauranga Nagaris, they depict Chaitanya Mahaprabhu as the enjoyer. A ti Gauranga Nagari popisují pána Chaitanya Mahaprabhu, nebo ho znázorňují jako požitkáře. Enjoyer of the gopis. Ten, kdo si užívá s gopimi. So we can a little bit go through some of the explanations related to the Gauranga Nagaris. A můžeme si projít některé popisy vysvětlení těch Gauranga Nagari. They are from different purports by Srila Prabhupada. Je to z různých významů od Šrily Prabhupády. So Srila Prabhupada also explains in the purport today that they commit the mistake, the grave mistake, what is technically known as rasabhasa. Šrila Prabhupád se zmiňuje v dnešním významu, že se dopouští technicky chyby, které se říká rasabhasa. Because from the life of Sri Chaitanya Mahaprabhu we understand that he was always in the mood of a devotee of Krishna. Ze života Chaitanya Mahaprabhu a chápeme, že byl vždycky v náladě oddaného Krišny. But they want to depict him in a different way as the supreme enjoyer. Ale oni ho chtějí znázorňovat jiným způsobem, jako nejvyššího poživatele. As Nagara. Jako Nágaru. The Gauranga Nagaris are quite prominent at that time. They were quite, maybe even nowadays, quite prominent in Bengal. Gauranga Nagari byli velice rozšíření v Bengálsku tehdy, možná ještě dnes. And Bangladesh. A v Bangladeši možná ještě jsou. Outwardly they appear as, Paka, as a good, strict Vaishnavas. Navenek se jeví jako striktní Vaishnavové. They wear the kantimal and shika and tilak, everything nicely. Mají kantimálu, tilak, šiku, všechno. But they have this subtle sahaja contamination. Ale mají tady tu jemnou sahaja kontaminaci. In their conception of Chaitanya Mahaprabhu's mood of devotion.
v jejich pojetí oddanosti Chaitanya Mahaprabhu. Therefore, their position is strongly refuted by the Vaishnavacharyas. A proto vaishnavští áčáryové odmítají striktně jejich postoje. Especially by Srila Bhaktivinoda Thakur, Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur, and of course Srila Prabhupada, as we can see in this purport and many other purports. Zvláště Bhaktivinoda Thakur, Bhaktisiddhanta Saraswati, jak vidíme v tomto významu a v mnoha dalších, tak také šla Prabhupada. These Gauranga Nagaris, they're not interested in Chaitanya Mahaprabhu as a devotee of Krishna. Gauranga Nagari se nezajímají o pána Chaitanya Mahaprabhu jako o oddaného Krishnu. Or in his 5 features as the Panchatattva. Ani se nezajímají o jeho 5 rysů Panchatattva. They have no interest in this. To je nezajímavé. They desire to relate to Lord Chaitanya as Krishna himself, Oni se chtějí vztahovat na pána Chaitanyu jako na samotného Krishnu. particularly as what we know from the Shikshashtakam as a lampat. A zvláště, jak víme, jak známe to slovo ze Shikshashtaky lampat, He is a debauchee. neboli, jak by se dalo říct, hříšník, zhýralec. Yeah, related to his pastimes with the gopis. Ve vztahu k jeho zábavám s gopími. They style Chaitanya Mahaprabhu as Nagara and themselves as the Nagari. Oni Chaitanya Mahaprabhu staví do role Nágary a sebe do role Nágarí. They imagine they're being enjoyed by Chaitanya Mahaprabhu. Představují si, že pan Chaitanya Mahaprabhu si jich užívá. So the Gauranga Nagari doctrine is very briefly and yet very completely explained by Srila Prabhupada. I mentioned before in many purports. Takže krátce a výrazně je tato jejich doktrína popsána Šrilou Prabhupádou, jak jsem se zmínil v mnoha výkladech. And it is also important to mention that Srila Bhaktivinoda Thakur, he worked so hard on establishing Chaitanya Mahaprabhu as the Supreme Personality of Godhead in the mood of Srimati Radharani. As a devotee of Krishna, he worked so hard on it. A Šrila Bhaktivinoda Thakur velice tvrdě pracoval na tom, aby ustanovil Šri Chaitanya Mahaprabhu v náladě Srimati Radharani, neboli oddaného Krishna. He published one essay called the Gauda Tattva. Vydal jednu esej, která se nazývá Gaura Tattva. And in this essay, he quoted so many different shastras. A v ní citoval různé šástry, mnoho různých šástr. Of course, Srimad Bhagavatam, the different Puranas, Upapuranas, and from the Upanishads, even Mahabharata. A tam cituje samozřejmě ze Šrimad Bhagavatamu z různých Purán, Upapurán, Upanishad a dokonce i z Mahabharaty. Which is clearly established Chaitanya Mahaprabhu as the Supreme Personality of Godhead. A jasně ustanovuje Chaitanya Mahaprabhu, nebo tyto citáty, jako nejvyšší osobnost božství. So due to Srila Bhaktivinoda Thakur's hard work and Srila Bhaktisiddhanta Saraswati Thakur spreading the glories of Chaitanya Mahaprabhu, and of course later Srila Prabhupada, now at least in India, in so many different places, people know about Chaitanya Mahaprabhu, they worship Gaunitai, and of course all over the world in our ISKCON centers. Takže díky této práci Bhaktivinoda Thakura, Bhaktisiddhanty Saraswatiho a samozřejmě Šrily Prabhupády dneska lidé znají Šri Chaitanya Mahaprabhu a je uctíván v centrech ISKCON po celém světě. So here we have the example of a philosophical deviation. Takže zde máme příklad filozofické deviace. In one's understanding of the position and mood of Chaitanya Mahaprabhu. Pochopení nálady a postavení Šri Chaitanya Mahaprabhu. And similarly, there's so many other kinds of deviation. A existuje mnoho dalších druhů odchylek. And we should not assume
that ISKCON is immune from any kind of deviation. Ale neměli bychom si myslet, že ISKCON je imunní vůči jakýmkoliv odchylkám. We also have to be on guard, careful. Musíme si dávat pozor a být opatrní. That in our own individual mind we shall not deviate from the proper conclusion and understanding of the various tattvas. Abychom se ve své mysli, každý z nás, neodchýlili tady od těch závěrů a porozumění těm tatvám. Of Radha Krishna, tatvám Rádhy a Krishny, the different expansions of the Lord, tatvám různých expanzí Pána, which we worship, které uctíváme, and of course Chaitanya Mahaprabhu, the Panchatattva, a samozřejmě Chaitanya Mahaprabhu a Panchatattvi, and the associates of the Lord, a společníků Pána, and our own position. a naše vlastní postavení. We have to be very, very careful. Musíme být velice opatrní. This is why we always emphasize the importance of studying Srila Prabhupada's books very carefully. Proto vždycky zdůrazňujeme důležitost studia knih Šrily Prabhupády, velice pečlivého. Because as Srila Prabhupada explained himself, he discussed and explained everything in his books. Everything is there. Protože jak Šrila Prabhupád sám řekl, všechno popsal ve svých knihách. Všechno. So if we stick to that instruction, takže když si vezmeme k srdci tady ten pokyn, then surely we shall not deviate. zajisté se neodchýlíme. Hare Krishna. Hare Krishna. Go Premanande. Hare Krishna. So shall we invite a few questions? Jay Gurudev, what do you think? Yes, Srila Bhaktivinoda Thakur, he actually analyzed these Apasampradayas. I don't know the name of the book, where there's a publication. Do you know the name of the publication? Not from Srila Bhaktivinoda Thakur. As he described his Apasampradayas like systematically. 13 Sampradaya. You know the name of the book? Anyways, And did you meet any Sampradaya, Apasampradaya people? Did you meet any Apasampradaya people? no, I mean I read essays. Did you meet Apasampradayas. any? Did you see or meet anybody in India? Oh. Yeah. No, I think it's Krishna's arrangement. I didn't meet them. So sometimes you see. You see them, huh? And how do they work? Them. What do they do? Like the Saki Bekis, you see sometimes. Takže otázka byla, jestli Maharaj viděl nějaké ty Apasampradaya v Indii, tak Maharaj, nebo se setkal, tak Maharaj říká, že se nesetkal, ale že jsou vidět Saki Beki. The Saki Bekis you see, you can see. Ty lze vidět. Man dressed in saris. Jsou muži oblečení v sárích. And you know they have a hard time to hide their, like mají problém zamaskovat. Manly, features. It's very difficult for them to hide. Mužské rysy, těžké. And Gauranga Nagaris, did you ever see them? Gauranga Nagaris, I saw. Viděl jste někdy Gauranga Nagaris? Ano, viděl jsem je. They look like typical like Bengali Vaishnavas. Like vypadají jako typičtí bengalští Vaishnavové. But then they begin to exhibit at one point some symptoms of so-called symptoms of ecstasy. A pak začnou projevovat v jednu chvíli takzvané symptomy extáze. And trembling and rolling in the dust and trembling and screaming. Třesou se a válí se v prachu a vykřikují. And then at least, at that point then you're wondering, oops, what is that? Pak si člověk říká, o co tady běží. And it is doubtful that these are, truly elevated symptoms of ecstasy. A je pochybné, jestli se jedná o opravdu vznešené projevy extáze. I don't know about the other ones. Ty ostatní neznám ani.
It is just stunning, you know, how many deviations are possible. Ale je úžasné, kolik deviací těch odchylek se může objevit. And that should give us a sort of warning that it is possible to deviate. A to by nás mělo varovat, že se můžeme odchylit také. Like, you know, when our devotees worship deities at home, Jako když třeba naši oddaní uctívají doma svá božstva, or even on the altar in our temple, dokonce i na oltáři v našich chrámech, there's also the tendency is definitely there to imagine so many things. tak je tam definitivně tendence si představovat spoustu věcí. You know, related to my relationship with the deities. Ve vztahu mého, nebo o mém vztahu k tomu božstvu, které uctívám. Sometimes they invent their own nicknames, you know, for their own deities. Někdy mají pro svá božstva takové přezdívky, si vymyslí. And so many other things might be imagined. A mnoho jiných věcí si mohou představovat. Like we know from the Pancharatrika Vidhi, A jak víme z Pancharatrika Vidhi, that Radha Krishna should always be worshipped in the mood, in the Vaikuntha mood, as Lakshmi Narayan. Rádhu a Kršnu bychom vždycky měli uctívat v náladě Vaikunty jako Lakshmi a Narayan. Internally, one might advance to whatever level of Krishna consciousness. Vnitřně může oddaný pokročit na jakoukoliv vznešenou úroveň vědomí Kršny. But externally there must be worshipped in that mood, Vaikuntha mood. Ale navenek musí i nadále uctívat v té náladě Vaikunty. But now look at so many, you know, altars in our movement. Ale teď se podívejme na tolik oltářů v našem hnutí. Radha Krishna. Rádhy a Kršny. Different mood. They try to, you know, manifest a different mood. Takže to je jiná nálada. Oni se snaží ti oddaní ukázat jinou náladu. So we have to be careful. Musíme být opatrní. Just follow what Srila Prabhupada gave us and no need to invent anything. Jenom následujme, co nám dal Šrila Prabhupáda, nemusíme zavádět nic jiného. Any other questions or comments? Nějaké další? In Bhagavad Gita it is said, In the Bhagavad Gita, Krishna says, Avajanam timam mudhu manushim tanma. Yeah, Prabhupada, he referred to that. And the result is moga shamoga karma moga jnana vichesasa. Also in this way. So can we apply this example also? Can I what? Can we apply this example also in this what is said today? Moga shamoga karma. This result, isn't it? Moga shamoga. We lost result of our work. This lost result of our knowledge, and we gradually become asuras. Takže můžeš to přeložit. Že v Bhagavad Gita je příklad toho, že tam je řečeno, že Avajanantima můdho, že můdhové mě nepoznávají, ne, když přijmu podobu lidskou. Jo? A výsledek je moga shamoga karma, že ztrácíme výsledky svých činností, ztrácíme poznání a nakonec přijímáme povahu démonu. Asi to je prostě aplikovat na ten případ. That's it. Krishna says everything. Yeah. Krishna is that's the difference between Krishna and us. Kršna mluví o všem, to je rozdíl mezi Kršnou a námi. My máme 4, we have 4 defects. My máme 4 nedostatky. And Krishna doesn't have. Kršna je nemá. So that's good for us. To je pro nás dobré. Yeah. Any questions? Nějaké otázky? Yeah. Just related to the
question of Jay Gurudev Prabhu. Bowls, they are in India accepted as UNESCO protected art. Bowls. Jenom ještě k té otázce Jay Gurudevi Prabhu, že baulové jsou v Indii ochraňováni jako UNESCOem, jako druh umění. Historické dědictví. Says that bowls are in India protected by UNESCO as a kind of Cultural heritage. Heritage of India. This is bogus. Yeah. We have to. Yeah. What is that advertisement about India? What is that slogan? Incredible India. Incredible. Or Make in India. Incredible India. Incredible India. Everything works in India. Neuvěřitelná. Takže všude v Indii je slogan neuvěřitelná Indie, takže to by se dalo aplikovat i na tohle. Because sentiments, emotions are very strong. Takže sentimenty, emoce jsou velmi silné. And especially when people think about the spiritual life, they attach a lot of emotions to it. A zvláště když lidé začnou uvažovat o duchovním životě, tak tomu přikládají spoustu emocí. Because they think it's not material. Protože to si myslí, to není materiální. Therefore there should be a lot of feelings and emotions involved. Proto tam musí být spousta pocitů a emocí v tom. Imagination. Představ. My relationship with the Lord. Můj vztah o vztahu s Pánem. And then such deviated groups, they take advantage of it. A tyto skupiny, které se odchylují, tak takových sentimentů lidi využívají. Like neophyte people, when they see symptoms of ecstasy in someone, then they get carried away, that they think this must be genuine. Když začátečníci vidí v někom nějaké projevy extáze, tak jsou tím úplně unešeni a myslí si a automaticky to považují za rizik. Yeah. Or they imagine that a enlightened person must always smile. Nebo si představují, že osvícená osoba se musí neustále usmívat. How can a spiritually enlightened person look grave? Jak by mohl duchovně osvícený člověk být vážný? They think this is material. Si myslí, to by bylo materiální. Spiritual means bliss, always smiling. Duchovní přece znamená blaženost, neustále se usmívat. So many imaginations are there. Takže tolik různých představ. Any other comments? Nějaké komentáře? Thoughts, Nila Madhava? Any comment? Some comment? Some thoughts? Yes. There is one quote from Sohotra Maharaj. He wrote, Sohotra Maharaj wrote Deviant Vaishnava sects, the whole essay, based on Bhaktivinoda Thakur's work. Yeah, this what I just read about the Gauranga Nagaris. It is from that essay. Yeah, and then he said, sex, drugs, and the teachings of Lord Chaitanya, no, they don't go together as some would have us to think. The last sentence I didn't hear. Sex, drugs, and teachings of Lord Chaitanya, no, they don't go together as some would have us think. Yes. So that's just a quote. This is from Shivaram Swami's page. He quotes the whole essay of Sotra Prabhu. Yeah, they don't go together. Český to. Že je tady celý seminář, essay od Sotry Maharáže týkající si deviantních Vaishnava skupin. Maharaj říkal, že citoval právě z těchto seminářů, z toho eseje. A Sotra Prabhu říká, že sex, drogy a učení Pána Chaitanya ne, oni spolu nefungují, jak někteří by si chtěli, aby jsme si mysleli. Yeah, our recommended process in this age of Kali for purification is Sankirtan.
proces, který je nám doporučen v tomto věku Kali pro očištění, je Sankirtan. Not to imagine our own worship. A ne si představovat svoje vlastní uctívání, nějaké vymýšlet. We have to do Sankirtan. Musíme dělat Sankirtan. Go out, spread the holy name. Jít ven a šířit svaté jméno. There's so much austerity involved. To v sobě zahrnuje spoustu odříkání. Some people don't like you. Některým lidem se nebudeš líbit. That's purifying. A to je očišťující. Yes, Sankirtan. Hariyanama, Hariyanama, congregational chanting of the holy name. Společné zpívání svatého jména. Is what Chaitanya Mahaprabhu did. To je to, co dělal Chaitanya Mahaprabhu. He went from town to town, village to village. Chodil od města k městu, od vesnice k vesnici. Spreading the holy name, chanting Hare Krishna. Šířil svaté jméno, zpíval Hare Krishna. That's the process. To je ten proces. Any other thoughts? Nějaké další myšlenky? Here. I just remembered that when we were still in Zlichin, in the Zlichin temple. What, in Gliski? Zlichin temple. Zlichin temple. Yeah. Then one Bau Guruji, he came to the temple along with his female disciple. Female disciple. Yeah. Když jsme byli ještě ve Zličině v tom minulém chrámu, tak jeden guru, Baula guru, přišel s jednou svou žákyní. And he was a very elderly, like Bengali man. To byl starý bengálský muž. And he wanted to sing for the deities. A chtěl zpívat pro božstva. So I was a little bit scared, but I thought, anyway, what can I do? So Měl jsem trošku strach, ale říkala jsem si, co se dá dělat. So he took up his harmonium and he was playing this Bhaja Gauranga, Kahe Gauranga, this bhajan, very nicely and sweetly. Tak on vyndal svoje harmonium a začal hrát tady ten bhajan, Bhaja Gauranga, Kahe Gauranga, velice sladkým způsobem. So then I took him along with his female disciple to the office and I gave them prasadam. Pak jsem je vzala do kanceláře i s tou žákyní jeho a dala jim prasádam. And he told me, like actually he told her in Bengali. A on jí řekl v bengalštině, that I look like Srimati Radharani, že me. vypadám jako Srimati Radharani. So I thought, here we go. Tak jsem si říkala, už jsme tady. And this is not the end, you see. To není konec. They go further, that's the problem. Ještě jdou dál, to je ten problém. Yeah, then she told me that he has many wives in European countries and many children also. A ona mi potom říkala, ta jeho žákyně, že on má v evropských zemích mnoho žen a mnoho dětí. Yeah, like mentioned, that doesn't go together. Jak tady bylo zmíněno, to nejde dohromady. That's in Rasa Bhasa. To je Rasa Bhasa. No, they're very expert in bhajan. Oni very jsou expert. velice zruční v bhajanech, v zpívání bhajan. But then we have to ask, what is your understanding of Sri Chaitanya Mahaprabhu? Ale pak se jich musíme zeptat, jaké je tvoje pochopení Sri Chaitanya Mahaprabhu. And then we can hear. A pak uslyšíme. The real bhajan. Good, shall we stop here or? Takže skončíme. Can the results? The results. Chceš je přečíst? Can we switch on one light? It is so dark outside. Looks like the rainy season already. Monsoon. No, this one. I hate this floodlight. This is so crazy. Yeah. This is good. Takže je to za týden 26 až 27. I don't have any paper.